Nervózní, vzteklej, introvertní, přemýšlivej, sentimentální. To je hrozně moc. Já jsem permanentně vytočený člověk. U mě to není takový... Já žiju ve stavu permanentní nasranosti, takže u mě ty výkyvy směrem nahoru nejsou tak výrazný, ale v podstatě asi, když jsem dostal před hodinou botu na auto. Učit se a pochopit. Co by bylo v erbu mýho rodu, počkej. Co by tam tak bylo, tyjo, počkej, aby to nebylo. Aby to bylo vznešený, počkej, nějaký. Brk, byla by tam lupa. Byl by tam nějaký listy. No, to by asi stačilo. Brk, lupa, listy. Učím se milovat ten život jako takovej. Já se učím milovat, takže se snažím, aby se mi líbil. V obecné rovině se tomu říká vychcenost. Na jedné straně je to schopnost řešit problémy překvapivým, zajímavým a kreativním způsobem a na druhou stranu je to schopnost všechno vochcat. Jako každá věc to má pozitivum a negativum. Kaskadérem. Ve schopnosti vidět věci. Zajímavý. Myslím si, že jo, ale asi je to dost komplikovaný, protože lidi většinou od lásky čekají něco, co ta láska není úplně. Sebevědomě si našlapovat s hlavou vztyčenou. Zatím dobrý, ale to už někdo natočil. Já bych chtěl, aby to byl Al Pacino, ale režisér by určitě obsadil nějakého Dannyho DeVita. Tak já si nalhávám asi jako spoustu věcí. Většinou si nalhávám, že něco umím. Naposledy se teď si nalhávám, že třeba umím rozesmát lidi, nebo že jsem vtipnej. Soutěž. Určitě, já si myslím, že soutěž. Já soutěžím často sám ze sebou, jako asi jo, soutěž. Od svého narození do té doby, než byl vynalezený, pak už moc ne. Zase těžko říct, ale když jsme v 90. letech chodili na house party, tak to bylo poměrně příjemné. Bych se musel živit sportem? Chtěl by být jezdec Formule 1. Profesionální. Když jsem byl malý, chtěl jsem strašně tričko se Sandokanem a nikdy jsem ho nedostal. Ale určitě to bych si asi vzpomněl na něco jiného, ale zase tohle to mě trápilo, to si pamatuju. Já nenávidím domácí práce. Vlastně, jo, praní mě baví. Praní mě baví dávat věci do pračky a dávat věci z pračky, to mě baví. Nevím, možná jsem komunikativní, že jsem veselý, nevím, těžko říct. Nevím, spousta lidí si možná myslí, že jsem neupřímný. Já sám sebe zklamávám poměrně často, ale snažím se to řešit. Dávejte na sebe pozor. Reset?